Zdravím všechny diváky a s vaším zdravím příjemce kanálu Gamers Plus. Tady sám hlásí Mikey a vítejte u dalšího dílu na hru Monstrum. Nechce se mi tady to, vážně se mi tady do toho nechce. Už to nebudu hrát večer, už fakt nikdy. Už to budu hrát jenom odpoledne. Teďkonc je, moment, jsou 3 hodiny odpoledne, takže jdeme na to. Snad už to nebude tak strašně strašidelný, protože... Já jsem se koukal na to video, když jsem ho doeditoval, tak jsem se ho celý zkouknul. A ono se to fakt nezdálo tak strašidelný, když jsem se na to koukal, než když to hraju. Takže pokud vám náhodou přijde, že mám přehnaný reakce, tak myslím si, že fakt nemám. Načítací obrazovka, už je to tady znova. No jo. Tak... Předně bych vám chtěl poděkovat za všechnu vaši podporu, jako vždycky, a hlavně taky za všechny jména, co jste psali pro našeho dvorního šaška v Medieval Engineers. To je parádní. Celkem mě překvapilo, jak kreativní někteří z vás dokáží být. A zatím musím říct, že to pomaličku vyhrává jméno Trevor, ale nechci ještě předbíhat, je možný, že tam ještě něco přibyde. Takže kde to jsem, najdi kde seš, jasný, má hlava mě zabijí, tady není nic. Tak, můžeme se vydat teďkon zase do tajemných a temných místností týhletý lodi. Ani nevím, jak se tahleta loď jmenuje. Jmenuje se tahleta loď nějak? Myslím, že se nemenuje, ne? A pokud se jmenuje, tak jsem to nikde neviděl, nikde nenašel. Tak, co pak je tady? Tady je to fuse. Ta chybí tady fuse, ale to neotevře. Dveře třeba sem nebo takhle sem, že ne? A myslím, že ne. Tady už jsem... Počkat, tady jsem minule byl, ne? Tady jsem byl, ale myslím, nic jsem tady nenašel. Nebo nebyl? Já už si to... Ne. Byl? Tady je to rádio hloupý, který k ničemu neslouží. Tak ho někam zahodím, no. Doufám, že nebude hrát. Nebo možná hraje a mám vyplou hudbu. To by bylo možná ještě horší. Tak, ale... Tady v těch pokojích, myslím, fakt nic není, ne? To jsou... Co to je tohleto? Glow stick. Ale tak to asi... Asi nepotřebuju. Asi není nic tak strašně důležitýho. To je fuse, tu nemůžu vyndat. Nevadí. Já jsem teď měl pocit, že jsem slyšel, jak sem něco jde. Ale to byl fakt asi jenom pocit. Zavřeno. Jo, takže když sem dám tu fuse, no, dej si do ruky. Sakra. Tak. Když to sem teďka takhle prsknu a zapnu, tak se mi tyhle ty dveře otevřou. Fajn. A můžu je zpátky nějak zamknout? Nemůžu, to je škoda, že nemůžu zpátky nějak zamknout, bylo by to mnohem lepší. Ale, co pak to tady máme? Co je tohleto? Pumpička. Tak pumpička mi asi k ničemu nebude, ale fungují tyhle ty kamery? To by bylo dobrý, kdyby fungovaly, protože pak bych věděl, kde se to monstrum všude pohybuje. To by bylo dobrý, ovšem já si myslím, že kamery asi nefungují, co? To je škoda, ale bylo by hustý, kdyby fakt fungovaly. Tak, no je to úplně jiná atmosféra takhle za denního světla. To fakt musím říct, že teďkonc už se snad ani nebojím toho, že na to monstrum narazíme. Ale já myslím, že se asi podělám, když na něj opravdu narazíme. Dobrý, to nebylo nic, to byla jenom... Já mám dojem, že jsem ho viděl. Něco tam oranžově zazářilo. Jo, je tady. Tak, počkáme si tady a... Možná přejde. A
ale slyšel jsem to jeho dupání, takže jo, hele. To jsme v té místnosti, kde jsme začínali. Je tady. A to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý, ale šel tam odtud. Takže když půjdu sem, tak by se mi nemělo nic stát, ale tady nic nenajdu, ne? Nebo najdu? Já si myslím, že tady asi nic nebude. Proč ta hra musí být tak strašidelná? Ano, to jsem si zase vybral. Počkej, já mám pocit, že tady jsme fakt už byli. Ne, tak nebyli, protože tady je nějaký kelímek a ten tam ještě nikde nebyl. Glow stick, jasný. To použijem, to určitě použijem, no určitě. To použijem. Tak, co pak je tohleto, to je jenom soustruh. S tím se nic dělat nedá. Když se pečlivě zaposloucháte, já myslím, že zvuky byly tak akorát v tom minulém. Tak nic neuslyšíte, protože on už odešel. Nemělo by tu být nic. Výborně, další glow stick. A nevím, kolik jich můžeme vůbec sníst. Ani nevím. Ani jsem si nevšiml, že by to někdy bylo někde nějak omezený. Snad třeba na 5 nebo... A myslím, že asi 5 bude maximum. Ale nechci předbíhat. Dobrý. Jinak, ještě mě tak napadlo, pokud jste náhodou nedali follow nebo odběr, já jsem pořád nepřišel na to, co tam je na mojím Instagramu novým. Tak, wow, nechtěl jsem tě zahodit, fakt ne, baterko, ty jsi můj život. Tak tam určitě dejte nějaký odběr, pokud vás zajímá třeba z čeho bude dál video, nebo nějaký další random fotky. Dávám tam tři... No, jídlo jsem tam... A, je za mnou. Není? Teď úplně tak strašně zařval a teď jsem se tak úplně nehorázně tý. No, každopádně mi úplně přetrhní. Chtěl jsem říct, že pokud... O, tamhle je. Že pokud se náhodou zajímáte o to, co by třeba bylo novýho k natáčení, nebo já nevím, nějaký random momenty před natáčení, po natáčení, nebo prostě jen tak, třeba kdybych si šel koupit něco k jídlu, tak aby se náhodou, aby vám neuteklo to, co jsem si třeba právě dal k obědu. Ne, to tam asi dát nebudu, takovýhle kravinky. Ale tak, kdyby náhodou vás to zajímalo, tak prosím můžete, už tam je snad první 10 lidí, takže bomba. I když teda jsem celkem zklamaný, protože to moje video zhlídlo asi 200 lidí, nebo mám tam 200 zhlídnutí a odběr dal jenom 10 lidí, no ale tak, nevadí. Věřím, že časem se to určitě rozroste, zatím ten Instagram není až tak úžasný, zatím tam není až tak co... ke skouknutí. Nemám bohužel psa. Jako jeden člověk. Ten mi poslal psa. Ha. To bylo celkem hustý. Mi prostě... A už jde. Už jde. Nevím, jde on sem ke mně, nebo... Jak ty to máš? Protože jde sem ke mně. A to zase bude prostřihu. Tak co? Dobrý, vypadá to, že ho to přestalo bavit a odešel. Nejsem si
plně jistý, jestli se mi chce stříhat nebo ne. Protože si myslím, že u hororových her by se stříhat nemělo, že by se si tu atmosféru měli prožít od začátku do konce, i když věřím, že pro diváka to nemusí být až tak záživný. Jasný, to bylo, že jsem na lodi. Zas tady něco zařvalo. A dobrý, vypadá to, že tu asi nic není. A jak to mám s těma strašidlama tady udělat? Už mě pořád naháněj. Kdyby tady ty strašidla nebyly, bylo by to mnohem jednodušší. Jasný, tady je ten vrtulník, co vypadá se schopný pohybu. Takže ještě tady jsem se koukal a kromě vrtulníku je tady ještě ponorka a nějaký nafukovací člun. Takže jelikož mám pumpičku, tak bych mohl ten nafukovací člun najít a dostat se pryč pomocí toho nafukovacího člunu. Ale má to jeden problém. Já nevím, kde ten nafukovací člun je. A jiné, jestli jsme teď na přídi, nebo na zádi, nebo kde to vlastně jsme. Nedá se nějak dostat tam. Tady to vypadá, že se prostě dá nějakým způsobem dostat tamhle nahoru. Ale já si myslím, že asi nedá. Moment, co pak je tady? Pěkný, jo. Já už nemám žádnou fuse, co? To je špatný. Myslím se, že to je něco na podlaze. Co by tam mohlo být na podlaze? Něco tam zařvalo. Tady ta loď je plná takových děsivých zvuků. Co to bylo? Co to bylo? Slyšíte to? Tohle, tak tenhle ten zvuk, ten rozhodně nevydával žádný plech nebo něco takového. Nějaký vzdychání. Doufám, že se tady na té lodi neodhrává něco nemravného. Protože to je pryč. Teď jsem se tak strašně lek. Kriste. Jestli tady z toho nedostanu infarkt, tak nevím. Tak už asi z ničeho. Já budu mít tak natrénovaný to srdce. Teď jsem se fakt málem podělal. To byl moment tohle. Ne. Ten už podruhý zažít nechci. Co je tohleto? Pumpa. Kanistr s benzínem, super. On tady pořád dupe, on tady furt je. On ví, že tady jsem já. A tak teď on se tady bude šmejdit. A když máme pumpu a máme benzín, tak bychom mohli natankovat do toho vrtulníku něco, ale já myslím, že potřebujeme nějakou benzínovou pumpu, že nestačí jenom normální pumpička. Prostě nezabije mě. Teď jsem ho tam viděl, jak běžel na chodbě. On už zase běží zpátky, ne? Co mu je? Proč furt běhá? Sem a tam. Chlape, chlape. Ty mi dáváš.
Vypadá, jako by byl někde v nějaký vedlejší místnosti. No hele, já tady radši takhle zavřu. Tak. Ensure area is tidy. Výborně. Takže zajištěte, aby tato místnost byla uklizená. No to vidím, teda pěkně, tady kartonové krabice, madračky a rohožky se tady všude válí. Ani nevím, co by tady v tom... Proč třeba nejde prohrát krabice? V krabici by určitě bylo něco hustýho. Nebo proč třeba nevezme nějakou dřevěnou krabici a neuplave v dřevěný krabici? Fajn. Tak. Já myslím, že už je ten pravý čas. Abych vyběhnul a podíval se, kde co je dalšího. Jo, on teď šel tamhle venku. O, to není moudrý. Už za mnou běží. To není dobrý. To není dobrý. To není dobrý. A. On se tady nikde nevynoří. Maria, kamery, hloupí. To je zase něco píská. To je strašný, ale já myslím, že jsem utek. Tak, dobrý. Jediný, čemu jsem asi neutek. Co pak to tady je? Restore power. Teď tady chodí, takže asi mě našel. Teď tady dupe. A... odešel. Tamhle je. Fuj, to je ale fakt monstrum. On je fakt hnusnej. Já začínám, asi myslím, že se do toho začínám dostávat. Je blízko. Neměl by být až takhle nebezpečně blízko. A vypadá to, že už někam odešel. No, každopádně já jsem tady v té lokaci ještě... Wow! On byl přímo tam. Je přímo hned tady vedle mě. Nebo ne? Jo. Tamhle. Fuj. A všimnul si mě. Tak, to je špatný. To je hodně špatný. Doufám, že tady... Tady je to slepý. Fajn, takže jestli ho napadne běžet sem dolů, tak je po mně, protože je dobrý, naštěstí je ale asi hloupej. Tyjo, to je... To je strašně děsivá, tohleta. No, aha, tak... Dobrý. Dobrý, naštěstí jde na druhou stranu. Ne! Že já jsem tam les, já jsem takový idiot, pane bože. To snad není pravda, tohle. Jsem takový dement. Otevři to. Ježiši Maria. Ne, dobrý, naštěstí to skončilo ještě předtím, než mě stihnul chytnout. Dobrý, ale už neví, kde jsem. Už neví, kde jsem. No, tak... Já jsem chtěl najít ten člun nějak, že jo, ale nenašel jsem ho. Hele, jsme zase tady zpátky v této lokaci, takže já se můžu podívat, jak to tady vypadá, jestli tady vůbec něco je. Tak, barely nějaký pytle s cementem, kdo ví co dalšího. Tady nic. Tady to pokračuje dál. Někam takhle dolů, tady zase nic, nějaký krabice.
Ale tak asi tady v těch kontejnerech asi nic není. Vypadá to tak, že tu nic není. Takže pryč tady z týhletý hnusný věci. A vůbec, já se chci dostat nějak ven. Kde je někde ven? Kde je ven? Je tu div... A ne, ne, hele, tady jsme... Tady jsme u ponorky. Fajn. Takže ponorku, ale nevím, jestli utečeme. Já chci fakt najít ten nafukovací člun. Ten fakt chci. A pokud, protože mám tu pumpičku, že jo, a pokud se mi povede, tam odsud prostě, pokud to vyžaduje jenom pumpičku, což teda pochybuju, ale musím doufat, že jo, naděje umírá poslední. Takže pokud by to náhodou vyžadovalo jenom pumpičku, tak by to bylo super. Protože bych vlastně mohl utíct, protože pumpičku už mám. Takže to je dobrý. Tak, mezerník, můžu vylíst na kontejner nahoru? Nemůžu. To je špatný. Tady tudy taky nic. Sakra, kde já jen jsem? Kde můžou najít? Kdybych byl na lodi, člun. Kam bych se schoval, kdybych byl lodní člun? Říkám, že tady tudy jsem už šel. Že by ten člun nebyl venku, to se mi nezdá. Na tom obrázku vypadal jako, že je venku. Nebo je třeba nějaký z těch vyšších palub, kam jsem se třeba je tam nahoře někde, kam jsem se ještě nedostal. Netuším teda, co by tam dělal. Ale třeba tam někde je. Jo, super, zase mě viděla kamera. Tady jsem už byl. Viděla mě další kamera, tady jsem už taky byl. Víte, tak strašně nepříjemný zvuk. A už běží. A teď odkud vyběhne? Tamhle odkud. Tak, snad utíkám rychlejš než on. Protože jestli ne, tak to bude špatný. Wow, je přímo za mnou. Ještě aby nebyl taky, že jo? A haha. Jo, doufám, že běžím na té správné straně. Ne, sakra, běžím na té špatný. Ne, ne. No, tak. Naběh jsem do pasti a to jsem... Já jsem tak strašně hloupej. No nic. Tak. To byla zase hra. Já mám teda teď srdeční infarkt, tak se s ním půjdu vyléčit. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud se vám nelíbilo, nezapomeňte dát dislike. Napište, proč se vám nelíbilo. Případně se musím zlepšit do budoucna. Dejte follow na náš nový Instagram a uvidíme se příště. Ahoj.